Dobrý den, jmenuji se Jakub a v tomto videu si představíme taktickou svítilnu Fénix TK09. Fénix TK09, původně prodávaná pod názvem TK12G2, je osazena novou Letkry XPG2. Zaujme kompaktními rozměry, výkonem 450 lumenů a dosvitem 230 metrů. Napájení na jeden Lion akumulátor typu 18650 nebo dvě fotobaterie CR123A umožní TK09 zůstat v provozu po dlouhých 65 hodin v režimu 15 lumenů. Kromě toho můžete při svícení zvolit ještě dva vyšší režimy. Prostřední režim 130 a plný výkon 450 lumenů. Ovládání je združeno do jediného tlačítka v koncovce svítilny. Pro zapnutí a vypnutí je potřeba tlačítko úplně zmáčknout. Namačkáváním se potom cyklicky mění režimy intenzity. Palcový průměr svítilny zaručuje kompatibilitu s taktickými držáky a montážemi na zbraně. Ke svítilně lze také pořídit vzdálený kabelový spínač. Barvu vyzařovaného světla lze upravit nasazením barevného filtru. Ty jsou k dispozici ve třech barvách – červené, zelené a modré. Výčet vhodného příslušenství zahrnuje i bílý difuzér AODM pro použití svítilny jako lampičky nebo výstražní dopravní kužel. Tělo svítilny je zhotoveno z odolné slitiny hliníku, povrch je opatřen tvrdou anodizací typu 3 jako ochrana proti poškrábání. Proto se nelze divit, že svítilna bez úhony přežije i pád na tvrdý povrch. Vodotěsnost 2 metry pod vodu je už u taktických svítilen Fénix standardem. Svítilna je primárně určena pro taktické použití, například na zbrani, takže bez problému odolá zpětným rázům při střelbě. Kompaktní rozměry a hlavně výkon ale umožňují svítilnu používat třeba i na kole, či jako kapesní svítilnu pro běžné použití. Pokud sháníte jednoduchou taktickou svítilnu s pořádným výkonem, Fénix TK09 je pro vás to pravé. Podívejte si i na další taktické modely Fénix z naší nabídky.